Psychologové Filozofické fakulty Univerzity Palackého v Olomouci se snaží najít odpověď na otázku, jakou roli hraje schopnost vyjadřovat a číst emoce při komunikaci. Výsledky výzkumu pak využijí odborníci například při vzdělávání lídrů v organizaci nebo pedagogů či v rámci kariérního poradenství. Pro unikátní výzkum, ve kterém budou věci pomocí moderních metod sledovat reakce a pocity dvojice lidí při rozhovoru, hledají dobrovolníky z řad široké veřejnosti. Zájemci ve věku do 35 let se mohou hlásit na webu emoact.upol.cz.